Vítězslav Jandák je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Vítězslav Jandák je bývalý sociální demokrat. To můžeme říct. Ano. Člen Rady Českého rozhlasu. Stále ještě. Stále ještě. A v této chvíli muž, který si užívá, řekněme, důchod. Je to tak? Zasloužený důchod. Zasloužený. Tak, ano. To tak. Slovo bych, prosím. A, ano. Pane Jandáku, s jakým pocitem teď sledujete sociální demokracii? No, ono, kde nic není, se nedá sledovat. Kde máte sociální demokracii? V Lidovém domě. Například. V Lidovém domě možná je, ale já mám pocit, že tady je nějaká aréna, politická aréna, je to jedna z nejstarších stran vůbec, tak by měla ta sociální demokracie trošku více býti slyšet a býti viděna. A to mně připadá, že není. Ono, když se na to ale podíváte, je to trend celoevropský. V podstatě veškeré levicové strany jsou dneska, řekl bych, jednak reakční, což je zajímavé, a potom za druhý jsou to strany, které se trošku vytratily všade. Lidi k ním přestali mít důvěru. A to je to, co odnesla i zdejší sociální demokracie plus lídři sociální demokracie, což nebyly nejšťastnější volby. No, vy říkáte, je to trend, děje ano. Se tak všude možně, ale s tímto vysvětlením bych se úplně nespokojil. Řekněte mi, kde se stala chyba v českých podmínkách, protože... Ne, prosím vás, nemluvte někde o českých podmínkách, o českém vlivu, o české mocnosti. Proč bych nemluvil? Já žiju v Čechách, můžete, pane Jandáku. Ale nic se... No dobře, tak si tady budeme takhle plácat bábovičky, ale teď do toho nemáme v podstatě co mluvit. Nemáme do čehokoliv, nemáme to, co se teď odehrává. V podstatě je souboj či předem daná dohoda velmocí. A ty o tom rozhodují. Takže Česká republika se svými 10,5 milionu obyvatel opravdu nemá žádnou sílu. Dobře, ale vy se na to pořád díváte z toho velkého, z pohledu toho velkého světa. Ale ano. My žijeme tady. Co se přihodilo, že sociální demokracie po letech nepostoupila do poslanecké sněmovny? Je to vyprázněnost personální třeba, nebo je tam nějaká taky vážná chyba v programu? Taky. A potom bych řekl, že to je to, že se vedení sociální demokracie v podstatě odtrhlo od členské základny a začalo koketovat s něčím, co je takové módní, a nebo se tomu říkalo, já nevím, jestli se tomu ještě říká, pražská kavárna. Tam sociální demokracie nepatří, protože sebe více polezou do zadku pražské kavárně, přesto je pražská kavárna nebude mít ráda. A nebude a nikdy je nevezme vážně. Počkejte, tak do pražské kavárny sociální demokrat nepatří, patří do poslanecké sněmovny? Myslím si, že by tam měli být sociální, ale nejsem si jistý, jestli v této podobě by měli být. Uh-huh. Jak jste spokojen s aktuálním předsedou? Vím, že vám to může být jedno. Já ho neznám. Neznám. Jistý pan Šmarda. Ano, pan Šmarda, starosta, vím, já jsem neměl tu čest se s ním nikdy nějak sejít nebo něco takového. Byl to velmi nenápadný člověk a pak, jak se mlela historie sociální demokracie, tak se prostě dostal na to čelo té sociální demokracie. Mm-hmm. Já si myslím, že to není definitivní stav, nepřeji mu nic špatného, ale myslím, že toto není definitivní podoba sociální demokracie, jak bude vypadat třeba jednou. Žijeme v době, kdy pár kilometrů od naší země zuří válka. Pane Jandáku, pane redaktore, válka. Neříkejte, že je to pár kilometrů. Tak co když byla válka v Jugoslávii? No to bylo také pár kilometrů. No tak to bylo opravdu pár kilometrů. No. Ale tady je to trošku jaksi, třeba na východní Ukrajině zatím ta válka vůbec není. Takže jako neříkejme o pár kilometrech. Ale tak neříkejme si vzájemně, co kdo máme říkat. Já se budu ptát. To ne, to bych si nedovolil, ježišmarja. No, má tak úcta vůči vám. Ale prosil jsem o opravu jenom. Jsme ve válce? Ne. Jak to, že ne? A vy jste? Kdo komu vyhlásil válku? Vy jste někde čet, že Ukrajina byla napadena Ruskou federací, tak jí vyhlásila válku. Bylo by to normálně, bylo by to logický. Nebo Rus má určité připomínky k tomu, co se děje a o svou bezpečnost ze strany Ukrajiny, vyhlásí válku Ukrajině. Zatím, ať hledám, kde hledám, nikdo nikomu žádnou válku nevyhlásil.
Jediný, kdo o tom naposled mluvil, byla Jana Černochová, že jsme ve válce. Ale to zas není tak moc podstatné. Nechcete mi říct, pane Jandáku, že ti ruští vojáci jsou na Ukrajině na dovolené? Na dovolené určitě ne, ale máme mnoho stavů, nebo řekl bych, jaký je to stav dneska. Oni říkají, že to je prostě nějaká bezpečnostní akce, denacifikace a podobně. Ale válka to není. Takže válka to není. Obáváte se toho, že ať tomu říkáme jakkoliv, ať tady po vašem válka to není, ale je to něco, ne. Je to nějaký konflikt, to můžeme říct? Konflikt. Je to konflikt, dvou sousedících zemí, které mají velmi dlouhou společnou historii a nějak se na sebe naštvali. Teď k té otázce, může se stát, nebo obáváme se, obáváte se, že ten konflikt nabobtná tak, že nějakým způsobem zasáhne naší zem. Počkejte, pane Jandáku, já řeknu k tomu ještě drobnost. Prosím. Protože často slyším od pana Fialy, od různých politiků, že se na Ukrajině bojuje za Prahu. A to se zase opičejí o Španělsku. Když byla válka ve Španělsku občanská, tak se říkalo, tady bojujeme za Prahu. No tak ty si to vzali, to jak s tou výstavkou teď toho v podstatě těch trosek, které jsou na Letný. No tak dělali to Němci ve 40. roce, no tak to dneska Ukrajina jako PR použila. Myslím si, že to není nejšťastnější PR. No dobře, ale teď k té otázce. Ano. Máme obavu z toho, že ten konflikt tak nabobtná, ne. Že se bude střílet tady za humny někde? Ne, určitě ne. Podívejte, možné je všechno. Dobře, přistoupím na vaši hru. Je to možné, protože nikdo dodnes neví, co má Putin jako úmysl. A samozřejmě my děláme všechno proto, abychom to dostali do toho velkého konfliktu. To děláme, posíláme zbraně, říkáme, my jsme solidární, všechny věci a v podstatě tu válku neustále jakoby podporujeme. Já si myslím, že to není šťastné řešení. Každá válka je blbá a dnes jsou to lidi. Já si myslím, že neustále by se mělo pokračovat v tom, že budeme jednat. Jestli v Istanbulu, jestli v Bělorusku, kdekoliv, ale jednat. Začít jednat. Neurážet. Já si vzpomínám vám, když jsem četl nedávno a doporučuju knížku krásnou, je to životopis Reagana, který tam mimo jiné píše jednu věc. S Rusem můžete válčit. S Rusem můžete se prát, můžete cokoliv, ale Rusa nesmíte urážet. To říkal starý dobrý Reagan a měl pravdu. A co děláme my? Neválčíme, ale urážíme. Štěkáme, jak to řekl papež. Tak dlouho se štěkalo u vrat Ruska, až to nějakým způsobem bouchlo. Takže já si myslím, že politika souvisí samozřejmě s diplomacií, ale taky to souvisí s psychologií. Já musím mít toho partnera či protivníka přečteného. A mně to připadá, že Evropská unie, která je ten praporečník toho všeho, v podstatě tohle vůbec nedělá. Ona jenom vykřikuje kváka a dodává Ukrajině šrot. Pane Jandáku, co nebo jak jste spokojen s tím, jak se k tomu konfliktu na Ukrajině staví naši představitelé, naší země. Myslím tím čelní představitele, předsedu vlády, předsedkyni poslanecké sněmovny, v tomto případě i ministryni obrany třeba, paní Černochovou. Ta Jana je velmi záludná, skutečně, protože když si vezmete, že ona tady postaví americkou základnu a Američané o tom ani nevědí, tak je to určitý politický trilek, tak to je pravda. Tak ona chtěla překvapit. Ona chtěla překvapit. Já myslím, že skutečně překvapila. Já bych být na místě našich čelných představitelů méně překvapoval svět. Méně bych škrtal Čajkovského a Puškina a snažil bych se o sklidnění situace. Že co je politika? Politika znamená se na něčem dohodnout. Všichni jsme jiný, každý jsme zvláštní a každý má jiná přání, jiné přání, jiné touhy. A teď mluvím o státech. A teď jde o toto sklidnit, že tak to bylo vždycky války, byly, jsou a budou. Mm-hmm. Ale my bychom spíš měli myslet na jinou věc a o tom se tady vůbec nemluví. My bychom měli myslet na to, že jednou bude po válce. Každá válka jednou skončí. A co bude potom? No tak to začínáme tušit, co bude potom. Vy si říkáte o otázku, ale já bych ji položil i tak, kdybyste mi tam neutekl, pane Jandáku. Protože jeden z důsledků války jsou teď ty ceny energií.
Které? Proč? Čili ty ceny se začaly zvedat už před válkou. No takhle extrémně. No samozřejmě, od října, od listopadu. Takže vy si... Válka začala až... No, já si myslím, že tohle není. Rusko, aspoň podle mainstreamu jsem četl, že zvýšilo dodávky plynu a nafty o 20%, takže já nevím, jako v čem je problém, proč se musí zvedat ceny a podobně. No, já tomu to se, nerozumím. To se ptám já vás. No, já na to odpověď neznám. Já se bojím, tak, že ani naši představitelé ji neznají. Čelní představitelé, myslím. Čelní, samozřejmě, ty ostatní představitelé ty nebereme. Ale vy jste roky seděl v poslanecké sněmovně, ano, hlasoval jste o zákonech, spoustu věcí jste se tam dozvěděl, tak vy byste mohl mít povědomost, kde udělali soudruzi chybu. No, já si myslím, že tu chybu udělali tím, že bezmyšlenkovitě oproti třeba Maďarům a jiným zemím, ale i Chorvatům, v podstatě i Polákům, začali bezmyšlenkovitě kývat na cokoliv, co přišlo z Bruselu nebo z Washingtonu. My jsme ztratili jakékoliv samostatné myšlení. A hlavně jsme ztratili, naši představitelé čelní, podle mého názoru, ztratili jednu věc, že jsou tady proto, že je zvolili český lidi. A že by měli hájit české zájmy. Protože jestli pan premiér říká, no, když bude nejhůř, oni se s náma podělej. No, nejsem si jistý, kdo se s náma podělí. Tak nadevší pochybnost sledujete v médiích, pane Jandáku, jak vás, tak znám i aktuální pražskou kauzu. To je ten dopravní... Kterou máte na mysli? No, kauzu Hlubuček, Redl, Stan, jak se tam vyváděly peníze, kokain, děvčata, odposlouchávané byty. Co si o tom myslíte? O čem to svědčí? Že to je celkem standardní evropská situace dneska. Protože já vám můžu položit otázku, co říkáte o posledním večírku SPD v Německu. Kde byly drogy a kde se zúčastnil taky kancléř, i když nevěřím, že se toho zúčastnil, ale byl v tom prostředí, kde něco takového bylo. Já si myslím, že to je ukázka dekadence Evropy. A proto mě vždycky šokuje jedna věc, ale i od vás, od všech, že my se děláme, Evropané, ale i Češi, že jsme středobodem světa. Evropa nikoho nezajímá. Pane kolego, tady jsou kontinenty a území, které začínají zajímat. Z hlediska ekonomického, strategického, ekologického a jiného, to je Euroázie. Později to bude Jižní Amerika, pak Afrika. Evropa se svými, promiňte, 550 nebo 500 miliony obyvatel nikoho nezajímá. Skutečně ne. Nezlobte se, pane Jandáku, ale to není tak, že my oba dva jsme hrdí Evropané? No, poslední dobou přestávám být hrdý Evropan, skutečně. No a teď zpět k té otázce. Vás toto vůbec nezajímá, to, co se děje v pražské politice? To, že no je tak tady... A čím jsem překvapen? Čím? Když prostě ruší primátor v podstatě parkovací místa a dává tam stolky na kavárny. Když se utrácejí miliardy za cyklostezky. Promiňte, tak co mám čekat od této garnitury? Ale respektuju, že si je Pražané zvolili. No jasně, ale utracená miliarda za cyklostezku je podle nějakých pravidel. Nemusí se nám to líbit, ano. Ale neznamená to, že někdo něco ukradl, postavil. Cyklostezku, po které třeba v případě tady magistrály nikdo nejezdí, ale je tam. Ano, je tam. Ale já se ptám na to, že tady vzniklo jakési hnutí STAN, které údajně, podle médií, údajně zorganizoval nějaký pan Redl, což je mafián od pana Krejčíře. A to nesledujete vůbec, nevíte o co? Ne, neznám. A on byl odsouzený už? Pan Redl? No. No nebyl, protože... No ne, že říkáte mafián. No tak dostal na to papíry, že je nesvéprávný. Jo, takže blázen, ne mafián. Ale jestli jste blízký spolupracovník Radovana Krejčíře, který teda odsouzen byl vrchem spodem, tak nepředpokládám, že jste jako absolvent nedělní školy, promiňte. No to máte pravdu, že možná, že se někde ušpinil, že jo. Ale když si z počtu, vrátíme se k té miliardě, co ti to hoši nějak defraudovali nebo rozebrali, kolik se za pitomé projekty za těch 30 let utratilo miliard a na to nikdo nepoukazuje? Pane Jandáku, vy jste dneska nějaký velkorysý. Já nejsem velkorysý, já už jsem jenom nepřekvapený. Já jsem nepřekvapený. Když mě řeknete, přistáli na Vítkově mimozemšťany, já tak ano, a tomu věřím. Dneska je totiž možné v
tomto světě a v této kotlině evropské v podstatě možný všechno. Dneska je možný, protože víte, oni všechny systémy na světě, a když se podíváte do historie, tak každý systém vždycky les nahoru a pak to šlo všecko dolů, rozpadlo se. A přišel jiný a tak to bylo. Stará říše římská. Toho jsme svědky dnes. Jakou roli, pane Jandáku, v tom hrají média? Média záleží jakou. Protože média samozřejmě se stala určitou dobou trošku sluhy či nástroji určitých mocenských skupin. Všade na světě. To znamená, a pak jsou média, které jsou, bych řekl, čistý, který se snaží v nějakou pravdu, a ty jsou v menšině. Že ta masovost a ty prachy tam těm médiím strašně pomáhají. A lidi jsou ovlivněni, protože zvlášť, když to dobře zabalíte. Když to dobře zabalíte a pustíte to lidem, lidi tomu budou věřit. No a v průběhu posledních měsíců jsme zažili ten covid třeba. Jo, a bylo to z mnoha úhlu pohledu velmi tvrdé pro spousty lidí. Zavřeli živnost, někdo zemřel a tak. Potom přišel konflikt, abych neříkal válka, konflikt na Ukrajině. A já se ptám, jak v těchto situacích obstála média veřejné služby. Protože ta si platíme my ze svých koncesionářských poplatků, pane Jandáku. Já bych řekl 50 na 50. Obstále 50 na 50. Co to alespoň je? 50 informovali 50. O tom, co se stalo. Někdy. Třeba málo se informovalo o konfliktu, který byl Saúdská Arábie, Jemen. Potom se vůbec tady a tam byly statisíce mrtvej. Vy jste se před pár minutami, pane Jandáku, rozohnil kvůli tomu, že jsem použil termín válka. Když slyšíte v těch oficiálních médiích, tedy řeknu Česká televize, Český rozhlas, tam se mluví o válce denodenně. Je to dezinformace? Podle mě ano. Já jsem proti tomu protestoval na včerejší radě Českého rozhlasu, protože jsem říkal, že tady žádná válka není, protože válka vznikne, když jeden druhému státu vypoví válku. Vzpomeňme si, když Japonci bombardovali Pearl Harbor, tak Američani vypověděli japonskou válku. A Japonsko vypovědělo svým státům, tak to je ten určitý právní akt. Mm-hmm. A zatím podle mého názoru ani Ukrajina, která byla napadena, a mě to velmi překvapuje, nevypověděla Ruské federaci válku. Rusové tam vlítli, ale nevypověděli Ukrajině válku. Ale, jaký je to vůbec možný? Ale vy mě utíkáte od těch médií. Neutíkám, já se na tohle ptám, proč se nad tím někdo nepozastaví. Proč se nepozastaví, my tu máme válku. Ale jakou válku? Teď ta válka de jure neexistuje. Proč se tedy neptáte jako radní Českého rozhlasu tam těch redaktorů, komentátorů a tak? Já jsem k tomu konstatoval, že válka není. Já jsem protestoval proti tomuto vyjadřování. Včera na schůzi. Jo, a nic vlastně jiného. Ne, já s tím nesouhlasím, že je válka. No a jak momentálně vnímáte Český rozhlas jako radní? To mě zajímá. Třeba jedna konkrétní věc, která musím říct, že mě zarazila, že měla být paní Jitka Obzinová instalována do pozice šéfky zpravodajství a pak se z toho taktně vycouvalo. Zvenku to vypadá jako nepříliš silná pozice generálního ředitele. Co si o tom myslíte? Já si o tom myslím, nebo co o tom vím, lépe řečeno. Vím o tom to, že paní Obzinová v podstatě byla jedna z několika lidí, které v podstatě byli možní nominanti na tu funkci, kterou měla zastávat. Prosím, co vím? A pak se stalo to, že ona to odmítla. Ona to odmítla první. Já se jí nedivím mezi náma, ale odmítla to. To znamená, že podle mě vy máte jinou verzi, já mám jinou verzi. Já nemám žádnou verzi. Říkat, že byla odšoupnuta, ona to nechtěla. Já jsem četl v médiích. Kerej? Že v různých, nevím, na internetu, tak, že tehdy a tehdy nastupuje Jitka Obzinová. Neboli žádné kandidáty jsem tam jiné neviděl. Už se mluvilo o tom, že tehdy a tehdy přebírá tu pozici. A potom pracovníci se psali jako petici, dopis a tak. A navenek to vypadá tak, že ještě možná se jim šel pan... Zvonku to tak vyzerá. Ale já myslím, že to takhle nebylo. Nebylo, ne, no. Ne, takhle to nebylo. No určitě. A kdybychom ještě
stručně zhodnotili tu záležitost s tím novým zákonem o médiích veřejné služby. Víte, že se připravuje. Já vím, že máme být vyhozený. To bude ten zákon. Ale vy to zase zlehčujete, pane Jandáku. Nezlobte se, ne, to nezlehčuju. My máme být zlikvidováni jako současné rady. A mají tam nastoupit věrní soudruzi, kteří budou zvedat ruce. Dobře, ale... Takhle to je. Mě třeba zajímá, součást toho není vůbec, neřeší ty poplatky toho nového zákona, co jsem viděl já. Není to začátek, než se zabývat nějakými členy rady? No já myslím, že nejprve musím ty členy současné vyhodit a pak se můžu zaobírat, čím budu chtět. Ptám se, není nejzásadnější věc u těch médií veřejné služby koncesionářských poplatek a potom všechno ostatní? Zvyšovat. Víte, já jsem vždycky měl, a to jsem seděl ještě v parlamentu, já nevím, co je veřejnoprávní. Já jsem si nechal v rámci Evropské unie vypracovat studii o veřejnoprávnosti. Přišlo mi 5 takovýchhle elaborátů z Evropské unie s výsledným dopisem, že v podstatě, když jsem byl ministr, v podstatě s tím, že tato otázka se bude veřejnoprávnosti řešit v rámci dalšího programu Evropské unie. Dodnes se nic neřeší a proto já jsem tehdy navrhoval jednu věc, že v podstatě by se měla zaprvé spojit Česká televize s Českým rozhlasem. To se mi podařilo prosadit v úvozovkách na Slovensku, kde už to funguje, protože obrovské úspory tím vzniknou. To znamená, tohle jsem navrhoval a pak jsem navrhoval taky tu věc, aby v podstatě ten provoz televize byl sanován nějak ze státního rozpočtu. Aby to nebyla otázka toho, že musím tuto daň, že to je daň, že ji musím platit. Jestli jsem to dobře pochopil, tak vy jdete ještě víc do hloubky a říkáte, před těmi poplatky by se mělo vyřešit, co to vlastně je ta veřejná služba. Samozřejmě, to by se mělo. Aby někdo odpověděl, co to je. Zase jste lepší než já, pane Janda. Nejsem lepší. Takhle mě to vždycky to na konci pokazíte. Vždycky. S lidskýma právama. Říkejte muslimovi o lidských právech. Skončíte jak v Afghánistánu. To je všechno blbost. A opět vidíte tu zvláštnost a možná hloupost té Evropy, která vždycky přijde s něčím a myslí si, že svět padne na zadek. Vůbec ne. Vůbec ne. Tak to není prostě. Dobře, tak ukončíme kapitolu média tím, že posluchači i posluchačky, koncesionáři i koncesionářky, jak se říká u vás na Českém rozhlase, jsou spokojeni. Zatím. Já si myslím, že spokojen nebude nikdy nikdo. Nikdy nikdo. S ničím. O tom je demokracie. O tom je demokracie. Pane Jandáku, přemýšlel jste o tom, že byste zkusil prezidentskou kandidaturu? Už jsem byl jednou ve hře. Už jsem byl jednou ve hře. Byla to taková, no, trošku úsměvná akce, když jsem začínal ve sněmovně, to se volil podruhé prezident Klaus a tehdy mě oslovila jedna politická strana s tím, že by mi navrhli jako svého nominanta. Mě to dost šokovalo, byla to strana křesťanská a já měl zrovna na sobě arabskou kalábii, když mi to oznámil. Tak jsem z toho byl trošku překvapený, pak jsem měl rozhovor s naším předsedou, který řekl, že by mě taky podpořili. Komunisti mi tehdy zavolali a řekli taky. A najednou to vypadalo, že bych vlastně v tom parlamentním způsobu volby mohl zabodovat. A já jsem furt jako váhal a pak přišli ODSáci a říkali, ale nech to, ať je ještě ten profesor a to. Tak jsem to stáhl, ale nestáhl jsem to následkem toho výzvy z ODS, ale toho, že mi v podstatě tehdy moje strana rodná, tedy ČSSD, mi tehdy řeklo, hele, to je dobrý, půjdeš do toho prvního kola a pak odstoupíš. A já jsem říkal, proč bych to dělal? To vypadalo jako, že to je připravený, viď? No, a já jsem říkal, proč, tak to se na to vykašlu radši takhle. Takže jsem se na to vykašlal. Vidíte úplně. A už teď nějakého reálného kandidáta? Někoho, kdo by reálně mohl se stát prezidentem? Já si myslím, že ten souboj, bude-li Babiš kandidovat, což já myslím, že jemu se moc nechce, jemu se chce být spíš premiérem, protože to je, on je workaholic, to znamená, to je práce. Ten prezident je přece jenom trošku o filozofii a trošku o přemýšlení, o reprezentaci, o tom, to je trošku o ničem jiným. Takže já, když dneska se na to dívám zatím, co je nabídnuto, tak mně tam vycházejí 2 kandidáti. Když se Babiš rozhodne, že bude kandidovat, tak on.
ale taky to bude Středula Josef. Protože v podstatě je odborář, je velmi elegantní odborář, je znalej, ví, rozumí a stojí za ním veliké množství lidí, ty odbory. A já být na jeho místě, tak samozřejmě před tou volbou tu situaci trošku rozpumpuju. Oni lidi budou nespokojení i bez toho. Ale tohle by jemu mohlo strašně pomoct a bylo by to, myslím, překvapující řešení té věci. Ale mohu se mýlit. Možná, že nám někoho dodají z Bruselu. Čertví, že jo, to nikdy nevíte. Pane Jandáku, přijdete zase někdy? No asi ne, už. Já už budu do té doby absolutně zapomenut. Už se o mě vůbec nebude vědět. Třeba na podzim, že bychom vás zase pozvali. Když budu živej, rád. V mým věku. Já se na vás těším. Já na vás ještě víc. Jsem rád, že jste přišel. Naschledanou. Naším hostem byl Vítězslav Jandák.